přáteli, máme neděli ráno a já jsem se rozhodl udělat krátký výlet do městečka Ivanica. Vybral jsem si cestu kolem Zlatalského jezera a potom silnici číslo 194, která poskytuje množství zastávek a krásných výhledů. Tak podívejte se na tu nádheru. Přátelé, zdravím vás z hory Mučaň, více než 1500 metrů nad mořem. A můžu vám říct, že tři podmínky ze včerejška pro Černou horu, které jsem stanovil, tak jsou stále platné. První enduro, které nemám, takže místo Zdeněk Kratochvíl už je ze mě Zdeny Chodec. Danny Walker. Druhá podmínka, musíte si zasloužit krásu, což je platné i dnes, nějak se sem dostat. A třetí podmínka, mějte přátelé, kteří vám pomůžou najít ty správné místa, protože i tady jsem díky nim. Takže užijte si to, co vidíte. Troška nevyžádaného vzdělání. Vidíte ty políčka tam? Vypadají jak vinice, ale toto nejsou vinice. To jsou pole s malinami. Věděli jste, že Srbsko patří k největším producentům malin na světě? Velká paráda. Dívejte se. Hi, I'm Zdeněk. I'm traveling around Montenegro on my bike. I visited many beautiful places here. There is one special place I'm always coming back again. It's a Mali hotel and restaurant, Admiral, in Perasa.